Jako další, tu máme Meiko. Hola, padre. Takže jsem zvědav, jakým způsobem to bude vypadat. Především ta první sekce tří zatáček, která je velice zamotaná a myslím si, že můžeme očekávat jako obvykle nehodu. A já především doufám, že se nevykartuju. I když je pravda, že když jsem to jel v rámci kariéry na tomhle striktním režimu, tak jsem se docela často vykartovával. Tudíž tak nějak možná bych měl jet opatrněji, abych se dostal na roštu dopředu, abych se vyhnul tomu zmatku za mnou, nebo respektive vzadu. Ale jak se znám, tak rozhodně se zase nebudu šetřit. Respektive nebudu to jakoby nějak držet se zpátky, tak jsem to chtěl říct. Jsem první, výborně. Tak už bych to ukončil, tu kvalifikaci. Čas 10 vteřin. Co? Lol. Dobře, Raptore. Tady budu ztrácet. DR zóna. Ten čudl dokonce závodu tady nevydrží. Tady jsem to podrbal. No. A z nějakého důvodu jsem čtvrtý. Cože? Protože oni vypadli a když jako diskvalifikovaní byli. Tak jako jestli to bude tak, že budu nahoře na roštu jenom kvůli tomu, že dokážu to zajet bez toho, aniž by mě hra diskvalifikovala, tak super. Ale těch men, které dole proběhlo, že byli diskvalifikovaní, je zatraceně hodně. Okay. A jo, tak nebyl jsem zase tak daleko. Teda, samozřejmě jako na Honzíka nikdo nemá z nás všech, kteří tady se snažíme předvádět jízdu ve Formuli 1. Já se spíš jako dívám na to druhé místo. Jo, to druhé místo je takový můj srovnávací ten. To první, to jako, to mávám na shledanou. Neboť to je naprosto nedostižné. Leda, že by udělal chybu. To by byl masakr. To je takový náš malý Hamilton. Blest. Božský Honzík. To mi se tam všichni nevlezem do té zatáčky, ale víte o tom. Nevím. Nevím. Ale nadšený jsem z toho rozhodně nebyl. Takovej krásný souboj, ty bylo o první místo. Čtyři jsme v první zatáčce. Bum do zadku. Úplně nekompromisně. Ale to bylo asi. Jako rozhodně nechci, nevím, kdo to byl, ale myslím si, že to rozhodně bylo díky tomu, že to byla nějaká jako řetězovka. Jo, že to rozhodně nebylo, že by mě někdo se rozhodl, hele, fire vole, prásk, jo. To si nemyslím. Však vy si to v komentářích vyřešíte. No, no shit, vo. Čau kluci, už jsem zase tady. Wow. Jsem ho málem sejmul, nefrio. OK. Drnec do boxu, OK, tam tak někdo další.
Nebo vymýšlet blbosti radši. Georgi, uhni. Sorry, sorry, Shreku. Já vím, že mě neslyšíte, ale... Víš co, prostě to je... Jako já to říkám i té umělé inteligenci, to jste si asi všimli. Ne, já jsem věděl přesně, proč to nemám dělat. Kur... Už. Jiřo, proč jsi to dělal? Jiřo, ty jsi věděl, já jsem byl ale příliš rychlej. Viděli jste, že já jsem neměl, jako já jsem, bych musel normálně zabrzdit. DRS is now enabled. Yeah, fuck you. Hey, Jeffe. Okay, I'll have the pit team send you out with aero setting plus one. We'll move aero to plus one. Dobře, Jeffe, to jsem po tobě sice nechtěl, ale ní... Ale ne, Jiřo, hele, ti tři jsou pořád před tebou. Takže technicky vzato, můžeš se končit pořád ještě na bodech. Jo? Takže dívej, jakou rychlostí je doháníš. Dívej. Okay, take it easy on the car. We can't sustain this level of damage. Ježišmarja, Jeffe, a co mám jako dělat, no? Ta první nehoda rozhodně nebyla moje chyba. Ups. Ups. A co se týká toho druhého, no tak jako... Jako byla to moje chyba, no? Já jsem se tam vřítil ideální rychlostí asi, nebo... Rozhodně větší ideální rychlostí, než ten jezdec přede mnou. Tak. Jo, dík, ten potlesk nevím, jestli je úplně vhodný. Hej, Georgi. To jsi byl ty? Nevím, ale rozhodně tě doháním. Ty máš asi něco poškozenýho, co? Cože to nejde DRS? What the fuck? Yellow flag. A pozor. Okay, clear. Teď mám takový silný počet déjà vu, uznávám. Vole, jsem zabrzdil teď. Kurník šopa, Georgi, vole. Jiřino, vole. Nazdar. Máš to, vole. Wow. Jsi tam chlapec udržel. Už ne. Máš smůlu, sorry, Georgi. Byl to hezký manévr. Georgi, uznávám, nebylo to ode mě hezké. Ty jsi tam hezky udržel, to jsem nečekal. Takže tě oceňuju. Máš DRS očividně a teď mě vezmeš. Au, tak dobře, vezmeš můj zadek nejprve. Jiřino, vole. Počkej, this is your final lap. Final lap of the race. Hlavně, že mi řekne, že moje přední křídlo je poškozené, ale zbývá do konce závodu pár kol. Takže by to mělo být všechno v pohodě. Step up byl diskvalifikován. Tady stojí auto nějaké, to bude asi on. Já kvůli přednímu křídlu musím brzdit daleko víc, než bych chtěl. Když tady taky, bože můj, ale nějak to dám dohromady.
Jasně, Honzík vyhrál, vole, božský Honza, vole. Já jsem zase dojel zatraceně devátej, vole. Já nemám slov, já bych... Ale ne, příští závod, cítím slinu. Cítím skutečně příští závod, i ten následující, cítím slinu. A jakmile budete vědět, co to je za závody, tak zcela jistě víte. Zatímco Slime dojíždí... Počkej, já jsem za Nefrim dojel 1,4 vteřiny. On měl asi nějaký ten... Penalization. Tím, co tady snad ještě byla nějaká nehoda. A dokonce diskvalifikací, jo. Dojel jsem devátej. Gratuluju, Raptore. Akorát rád bych věděl, který chudigán mě sejmul v té první zatáčce, no, třetí zatáčce, technicky vzato. A nebo spíš druhé zatáčce, jasně selfiečko v Mexiku. Tohle nikoho nezajímá. Jo, tak on měl 4 vteřiny. Akorát teda moje nejrychlejší kola bylo dost tragické. Ale mám dva body, tak jestli to budu sbírat takhle, tak jsem docela vtipnej.